Venku pučí kdejaké květy. Včelky z běsivy roznášejí plz květu na květ. Alergici posmrkávají. Děcka se stále méně oblékají a na svět přicházejí nová mláďata. Hádáte správně. Je tu jaro. Paní zástupkyně vymýšlí, co bychom ve škole mohli vyvádět. Jedna z těchto myšlenek byla i předmětem této reportáže, ve které se dozvíte něco o tom, co jsme ve škole tvořili. Tak se pojďte podívat. Již řadu let pořádá naše škola pro své žáky akci Kalendárium. Tato akce se koná 4x do roka a většinou je náročná jak pro učitele, tak i pro žáky. I přes náročnost práce se tato akce stala mezi dětmi velmi oblíbenou, a to nejen kvůli tomu, že se ulijou z učení. Letos se opět činnosti pro první a druhý stupeň lišily. První stupeň začal již první hodinou s programem Kalendária. Vydali jsme si o luštěninách, ochutnali jsme si zrnu a soju a vyráběli jsme koláče z luštěnin. Ve druhé hodině začali mladší žáci vyrábět lzyčné předměty dle náročných zadání. Naše děti se s tím, jak se patří, poprali. My jsme dneska vyráběli mozaiku z luštěnin. Pozorovali jsme semínka v luštěnin. Komiks o čočce. Plakát na třídění odpadu. Vyráběli jsme jarní závěse srdíčky. Králíka v klobouku. Po úspěšném dokončení všech výrobků si malí školové vydali na oběd. Žáci druhého stupně se první hodinu učili ještě podle rozvrhu, z čehož nebyli dvakrát nadšení. Druhou hodinu ale ožili. To se už nejelo podle rozvrhu, ale začalo se pracovat jinak. Žáci se bavili o správném třídění odpadu a poté zhlédli i prezentaci na toto téma. Se samotnou výrobou věcí z luštěnin začaly starší děti až ve třetí hodině. Tato práce se protáhla až do konce čtvrté hodiny, kdy museli všichni odevzdat své výtvory. Vyráběli jsme koláž s luštěninama a s různýma popiskama. Potom druhé skupiny, nebo my dohromady, jsme vyráběli takového králíka z ponožky a potom jsme ještě vyráběli záclonu. Po odevzdání všech výrobků vyrazili děti se svými učiteli ven. Společně s učiteli uklízeli okolí školy od všudy přítomných odpadků. Naši staří mazáci zakončili svůj dopolední program stejně jako mladší žáci, obědem. Jak jste mohli vidět, učitelskému sboru se tato akce velmi povedla. Dětem šla práce hezky od ruky a jejich výrobky stojí za slednutí. Zkrátka myslím, že toto kalendárium bylo velmi vydařené. Pro školní televizi nastoupí a zprávičky České televize Eliška Bartusová a Magdaléna Majetná. Jaru 3x nazdar!